5, 4, 3, 2, 1, 5. Odsud jede po ledu, levá 2 a pravá 4 dlouhá. A levá 5 pokračuje 80 přes horizont. Pravá 3,5 do úzka. Levá 5. Do pravé 3 utáhne 2, 60. Levá 2 dlouhá, otevírá 60. Pravá 2 dlouhá, 80 přes horizont. Levá 3. Do pravé 3,5, 60. Levá 6 přes horizont, 60. Levá 2. Pravá 6. Levá 5, 60. Bacha, pravá 5 do levé kosy. Levá 6 dlouhá. Pravá 5, neřeš, popravu přes horizont. Bacha, brzda 80, dole pravá kosa. A levá 6 dlouhá. Levá 6, stop. Bacha, pravá 3. Levá 4, mineš odpočívadlo. Pravá 3, otevírá 80. Bacha, popravu přes horizont. Brzda, dole levá kosa. 60. Levá 6 dlouhá. Pravá 3. Do levé 4 dlouhé přes horizont. Levá 3 dlouhá, 60. Bacha, pravá kosa. Pravá 6 dlouhá utáhne přes horizont a pokračuje a pravá 5, levá 4 úzká, pravá 6, do levé 5 dlouhé, 60, popravu přes horizont, pravá 6, 80, bacha, pravá 1, dlouhá, 100, horizont levá 4, pravá 6 a levá 4, do levé 3 dlouhé, bacha, 60, levá kosa. Pravá 5, utáhne 4 dlouhá, neřeš. Pravá 6 dlouhá přes horizont, utáhne 5 a pokračuje. A opatrně levá 1 dlouhá. Do pravé 3 dlouhé. Do levé 1 horizont, odsud ledové plotny. Pravá 3, neřeš, levá 4, utáhne 3, pravá 3, neřeš, a levá 3, do pravé 6, 100, neřeš, bacha do pravé kosy, 60, levá 5, pokračuj 120, a pravá 3, levá 3 přes horizont, do pravé 2 dlouhé a na horizont, levá 6, 150. Pravá 3 dlouhá, 100. Levá 3,5. A pravá 3,5. Levá 3, 60. Bacha, pravý vracák. Do pravé 4 dlouhé. Levá 6. Pravá 5 přes horizont, utáhne 3, 120 dolů. Bacha, levá 3 dlouhá, 60, pravý vracák, 60, pravá 3 přes horizont, 100, levá 5, 100, horizont, 120, bacha přímo přes horizont, kope, do pravé 1, a levá 1, levá 2, 60, pravá 3 dlouhá, do levé 4, do pravé 5 a levá 5,5, 60. Bacha, pravá 4, utáhne 1. Levá 2 dlouhá, 60. Levá 5, 100. Pravá 1. Do levé 3. Do pravé 4, levá 5, popravu přes horizont. Bacha, 60, pravá 3, přes horní hrbol vnitřkem. Levá 4,5, 100. Polevu přes horizont. Bacha, pravá 6 dlouhá, i hned levá kosa, 100. Polevu přes horizont. Do pravé 6 dlouhé. Bacha, 100, dole pravý vracák. Levá 6, 80.
Levá 6, pokračuje 100. Pravá 6, 60, horizont. Bacha, pravá 4, úzkává, že levá 5, neřeš. Pravá 6 a levá 3. Do pravé 5,5. Do levé 4 dlouhé. A pravá 2, 80, vyneš odpočívadlo, utáhne 1. Levá 4. Pak horizont levá 3 a levá 3 dlouhá, 80. Pravá 3 utáhne. Do levé 1 dlouhé. Do pravé 4. A levá 6. Do pravé 3 utáhne 2 venkem. Levá 5 přes horizont. Do pravé 3, 60. Bacha levá 6, pak 80. Utáhne do levého vracáku. Pravá 5, utáhne do pravého dlouhého vracáku. Do levé 4. Pravá 6, 60, horizont. Levá 6. Levá 4 do tunelu, 80. Pravá 3 dlouhá, 60, horizont. Do pravé 5. Do levé 4 dlouhé, 60. Pravá 6. Do levé 3 dlouhé, otevírá a utáhne. Pravá 4. A pravá 3,5. Do pravé 4, 120, horizont. Do levé 5 dlouhé, 100. Bacha, horizont možná skočí, 60. Levá 3 dlouhá, 60. Pravá 3 dlouhá, 120. Levá 1 dlouhá. Bacha, do pravé 2 klame, venkem přes křižovatku, otevírá. Do pravé 2, do cíle.